Tak jedem. A jedeme, kluci, jedeme. Vaše místo s Lukem, to musíte dobíhat. Teď zase, hele, kde stojíte, Luky, Tome? Pojď ještě. Pojď, pomoz. Tome, dobře, dobře, dělej, naběhni tam. Co to brankář jede? Tome, útočník. Krátka, pojď. Luky, jsi útočník. Nekoukej na mě, koukej na hlubu. Sam, mohl byste jim říct, aby šli kousíček, já nevidím na ten rok, jestli jim to nevadí. Děkuju. Tome, před brankáře. Jo, to je ono, super. No, žatec, kluci, žatec. Kolejně, Tome. Dlouhá. Ještě couvej.
Nevadí,
Simone, musíš od hráče, Simone! Od hráče! Máš, dobrý out. Máme, Pipi, pojď! Pomož mu! Celá, proti ju! Hezká peplná hrávka, hezký! Dobře, Simone, pojďte ho! Pojď bránit, Máro! Mary, musíš si si hrát! Počkej chvilku, počkej! Tak, předně, jak uvidíš, tak, jak uvidíš! Hold on.